Chlapi, je tam plynová bomba. Hej, nemáte někdo oheň? Honka! V tom horku jsem byl, kurva, on tam stojí s tím autem. Hej, Tak už dávno mrkne, ne? ne, Ona vyhodila. Udělal, tak chvíli byli pány jak nahoru. Já jsem si to vyhodila. Já jsem si to vyhodila, protože chvíli byli prameny ty úplně nahoru. Ale to možný. máš ti volala, ne? No. Tam byla to dělat. Ne, on to má nákladný, ne? Má vole. Hej, bratře, střílami. To je ještě menší než já, krát výhodnější. Ale uvidíš. To mi zůstalo. Kurva, ty jsi to dobře rozumíval. Ty čáva, že to dobře, že? Až tady ty vole. Nejbavně, tak. To je odpoledne. To je můj bratr, udělej úsměv. On za nic nemůže. To je taky Jarda, taky za nic nemůže. To jsem já, taky za nic nemůžu. Už mají vodu. Sorry, Jardo. Hej, máš vůj. Hej, pojď bokem, oni musí jít. Ne, on popojil, a popojil, aby se mu to zvedlo, ne? Ne, on zvedl to a teď bude ano. A teď ta voda bude. No, paní je vyšitá voda. Masakr je to, že to nehlasíš. To je takový žár, že na to nás říká, že se proč mrdů. Mně to skoro vypadá, že by teklo, píče, že? U toho auta. Píče, ta pneumatika, už to náhradí, to může vyhodit. Víš, ty vole, jak má, obecně na piči záběry to HDčko. Ale tenhle žár, vole, co tam dělá, to je mazec. Ale tam vidět ta hadice, než říkají. Je dobrovolný a mají větší proud, než to. Jo, no.
Oni už to ví, že to mají nechat, že? No, tak hlavně jim vyšla voda. No, a hlavně my jenom boky a moc. Jestli můžu, je tady popálená paní, já bych řekl, že to jsou popálení prvního stupně. Pojďte za mnou. Ne, já mám nahoře na rozpust, já super, hej, chlapi. Já Já jdu nahoru, nahoru, hej, nahoru. Nahoru. Když tam vytáhli, byl Magor, ty vole, ten blázen, ty vole, ne? Auto, tam byl blbec, ty vole. A už to hasí, slabé.